Hezký večer, startují sportovní noviny. Nabízíme přehled nejzajímavějších událostí. Pojďte se podívat. Dnešního borce nakonec nám poslali fotbalisté přední kopaniny. Výhru v Třeboradicích jim zařídil Tomáš Poláček, který hrával i za Spartu. Za parádní přímý kop dáváme palec nahoru. Tolik sport na nově. Užijte si páteční večer, mějte se hezky a zítra na viděnou.